Takže, vážení přátelé, diváci, vítám vás u nového pohledu u vína s. Dnes to bude s Eliškou Brázdovou a bude to kompletně o NLP i taky o tom, co Eliška dělá jinak někdy. A můžete se těšit na to, že tento pohled se bude opakovat pravidelně. Kromě mě jako moderátora zde bude ještě Dominik Leznár, někdy Lukáš Mareček. Nebude to jenom o zajímavých informacích pro vás o zdraví, o životě, o biznisu, ale taky o kultuře a o muzice. Ale začínáme takovou zvláštní věcí NLP, neurolingvistické programování, je to tak? Právě jste řekl. Věc, s kterou jsem se seznámil vlastně díky Elišce náhodou, protože myslím, že jsme se bavili o tom, že chceš dělat nějaký webináře, a následně to skončilo tak, že jsem několik vlastně, já nevím, jak to nazvat, cvičení nebo jak se tomu sezení? Konzultace, coaching to bylo taky. Ano, věci, které teda podotýkám, věci, ke kterým jsem byl hrozně skeptický a nějak jsem jim nevěřil, ale na vlastní kůži jsem se přesvědčil, že tato metoda funguje a funguje opravdu velice dobře, protože díky Elišce jsem se dostal z hodně problémů. Začal jsem se dívat na vlastně na sebe i na ten život trošku jinak a zjistil jsem, že ne, že moje představa o tom, jak mě vnímá okolí, nebyla úplně správná, protože jsem si myslel, že mě tak vnímá okolí, ale pak jsem zjistil, že je to trošičku jinak. Díky tomu jsem se dostal i oblastech třeba vyjednávání s obchodníma partnerama do daleko lepší pozice, protože jsem se naučil říkat ne, naučil jsem se udržet si nějaký odstup a postoj a nenechat se vtáhnout do jejich problémů. Takže to bylo tak na úvod, jak vidíte, protože nám vláda zavřela naše videostudio, tak dnes vysíláme z Marsu. To jsme si nějak tak prolobovali u NASA. Nebylo to levný, ale budiš. Eliško, co bys mohla říct vlastně na úvod o tom, co vlastně NLP metoda nebo NLP vůbec jako takový je? Dobrý den, já jsem zapomněla pozdravit, tak to napravím. NLP je, to je totiž jako strašně těžká otázka, protože NLP je souhrn poměrně dost záležitostí, velmi těžko se to říká stručně a jednoduše, ale zkusím to. NLP je metoda nebo souhrn metod, který pomáhají rozklíčovat a porozumět procesům, který probíhají uvnitř nás, to znamená procesům myšlenkovým, pomáhají rozklíčovat strategie, které uplatňujeme, tak, abychom jim dokázali porozumět a dokázali s nima pracovat a dokázali je uspůsobit tomu, jak je pro nás užitečný a jak je pro nás efektivní. Tak. To znamená, je to o zkoumání vzorců myšlení, vzorců chování. Je to o vnímání emocí. S tím, že vlastně standardně v NLP že začínáme pracovat sami u sebe a následně potom můžeme pracovat i na tom, jaký efekt třeba máme na svoje okolí, jak nás vnímají druzí. A vlastně naučit se vzít život do vlastních rukou, ale i s tou odpovědností, to znamená i s tou svobodou, ale i s tou odpovědností, která je s tím spojena. Myslíš si, že tato metoda je
nebo takhle, může vlastně pomoct komukoliv, nebo je to určený jenom pro nějakou úzkou skupinu lidí, já nevím, dám příklad, top manažery ve firmě, nebo matku samoživitelku, nebo já nevím, je to prostě, má tenhle ten, je ta metoda určená prostě pro každýho, nebo je cílená jenom pro určitou skupinu lidí? Já jsem přesvědčená, že je vhodná pro každýho, protože funguje v takové obecnosti. A tím, že pracujeme sami se sebou, tak vlastně každý, když, ať už se bavíme třeba o těch konzultacích, nebo o koučování, nebo o kurzech, který dělám, tak každý vlastně si prochází tím svým vlastním procesem a v průběhu toho procesu si řeší svoje vlastní problémy a potřeby, které má. Ať už jsou vázaný na kterýkoliv životní aspekt. To znamená, NLP má vlastně zásah až do osobního života, partnerského, rodinného, pracovního, i do takového toho prostoru, který prožíváme sami se sebou a se svůj vlastní rozvoj. Takže řekla bych, že to omezení tam není. Omezení, která můžou být, tak jsou spíš daná tím, jak se k tomu člověk staví, jaký má postoj. Protože aby mohl dosáhnout toho, že začne vnímat a chápat své vlastní procesy, tak si ty procesy taky musí připustit, musí si přiznat, že je má. A ne vždycky ty přiznání jsou úplně jako lichotivý. Ne vždycky se sami o sobě dozvíme to, co bychom chtěli. A to může být do jisté míry nepříjemný nebo nekomfortní a ne každý tu odvahu má. Takže já si myslím, že jediný limit, který tam je, je v tomhle, že si někdo nedokáže v tuhle chvíli třeba sám sobě přiznat, že, já nevím, zkusím nějaký příklad, jo, třeba, že touží po uznání okolí, protože je přesvědčený, že to není správně. A tak vlastně sám sobě brání si to takhle pojmenovat a tím pádem s tím nemůže pracovat. Výborně. Já myslím, že je čas na první přípitek, když už je to u vína s. Takže vlastně seš můj první host v prvním díle tohoto pohledu, takže ti moc děkuju, že jsi udělala čas. Já děkuju za pozvání. A no, úplně teda historicky první přípitek. Úplně historicky první přípitek. Takže na zdraví. Na zdraví. A my jsme se vlastně poznali kdysi dávno v prostředí muziky, kultury, už leta letoucí, kdy jsem ještě hrál s kapelou Bluesberg. Taky vím, že seš velice aktivní v oblasti malování. A proto bych se chtěl zeptat, jak ses vlastně k tomu NLP dostala, když já jsem tě znal vždycky jako takového bohémského člověka, kultura, samá muzika, vernisáže. Jak ses dostala tady k téhleté vlastně velice zajímavé metodě a práci? No, já jsem se k tomu dostala tak trošku náhodou vlastně v pracovním prostředí, ve kterém jsem se vyskytovala, protože sice maluju, ale nikdy jsem to nedělala nějakou formou jako full time, že bych se tím živila. Je to takový spíš jako velký koníček, koník. A takže v práci vlastně mě moje tenkrát šéfová seznámila s jedním člověkem, který dělá kurzy NLP, nebo vůbec jako žije. NLP dělá strašně moc aktivit s tím souvisejících. Tady tenkrát měl nějakou ukázku, nějaký workshop nebo přednášku, která měla za účel seznámit s tím, co vlastně NLP je. A já jsem měla něco malinko načteného, ale byly to spíš takové jako náhodně přicházející informace. Říkala jsem si, že by to mohlo být zajímavé, protože já jsem pracovala jako lektor a vnímala jsem to tak, že to je práce s jazykem, práce s komunikací a že to bude pro práci lektora užitečný se přiučit něco nového. Takže jsem šla vlastně po kompetencích. Tak nějak jsem očekávala, ani ne úplně z té ukázky, ale celkově z NLP jsem očekávala, že získám balík nějakých nových kompetencí, nových dovedností, které si budu dál používat na těch, nebo ne dál, ale používat na těch svých školeních.
úplně stejně, akorát to bude jako kvalitnější a efektnější. No nicméně, já jsem po té ukázce až teda po několika měsících, protože já jsem právě prožívala takový trošku možná boj s vlastním egem, to už teď jako můžu přiznat, tak jsem po několika měsících začala s tím studiem a vlastně jsem, dá se říct, nepřestala do dneška. A v průběhu prvních několika měsíců jsem zjistila, že ono to tak vůbec jako není, že bych získala nové dovednosti, které budu uplatňovat na svých školeních. Vlastně čím dál víc mi ty školení přestávaly dávat smysl v takové míře nebo v takové formě, jak jsem je vedla. A čím dál víc jsem začala poznávat samu sebe, objevovat se, to je taková docela dobrodružná cesta, když jsem začala přicházet na ty svoje vnitřní procesy, na svoje nastavení, začala jsem prozkoumávat svoje hodnoty a svoje přesvědčení. To můžu potvrdit z vlastní zkušenosti. Takže vlastně ten proces pro mě byl natolik silný, že jsem začala být taková jako tápající v tom, co teda vlastně chci dělat, protože ty kurzy, které jsem tenkrát vedla, tak už pro mě nebyly úplně smysluplný a vlastně jsem už tam občas jako narážela na takové momenty, kdy jsem cítila, že to jde proti mně, že jsem pod taktovkou nějakého svého šéfa, nějaké firmy, ve které pracuju a ta vlastně řídí to, co mám těm druhým předávat, což není úplně to, co bych potřebovala. A tak jsem se takovou přirozenou cestou, ne úplně plynulou, protože jsem z toho měla docela obavy tak, a velký respekt, tak takovou cestou jsem se dostala k tomu, že jsem otevřela svůj první kurz NLP. Ale trvalo to roky teda, jako tohle není cesta na 2 měsíce třeba, ale po několika letech jsem otevřela svůj první kurz NLP. Jasně. V současné době teda vlastně je to tvůj hlavní, jak bych to řekl, pracovní úvazek? Mm-hmm. Nebo máš ještě nějaký vedlejší pracovní úvazek? Teď přemýšlím, kam směřuje tvoje otázka. Že bych něco měla, o čem teď zrovna si nemůžu vybavit. Mám? Nemám. Mám. Takový to malinký, co? Jo, to není pracovní úvazek. To tak vůbec nevnímám. Jo, mám dvě děti. Jedno, mám dvě generace dětí. Dospělou dceru, která letos snad bude maturovat, doufejme, že se to nějak povede. A ročního synka. Tobiáška. Takže i v tomhletom zápřahu, kdy se musíš vlastně starat o, no, i ta větší potřebuje občas se postarat, že jo. Ale o to malý dítě zvládáš tuhletu práci, která z vlastní zkušenosti vím, že zabírá hodně času. No, ono, teď je taková zvláštní doba, protože vzdělávání je vlastně zatrhlý vládou, myslím to prezenční, to offline vzdělávání. Takže já vlastně poslední rok pracuji díky tobě s nějakým efektem na tom, že se snažím naučit vysílání online a vůbec nějakou formu toho přenosu onlineového. Takže hodně pracuji v tom online prostředí, ale jako samozřejmě je to sice teď moje hlavní práce a není to úplně full time, protože na to ten prostor není, ale v rámci možností se ze mě teď stává takový marketingový specialista a tak trošku na tom vlastně pracuješ ty, se ze mě stává ajťák. Mám takový pocit. No, já právě z vlastní zkušenosti vím, že NLP, nevím, jak bych to řekl, že je tam hrozně důležitý ten osobní kontakt s tím člověkem, to znamená face to face, jak sedíme my tady dva, samozřejmě s patřičným rozestupem, takže nemusíme mít roušky. Ale myslím si, že snad, nevím, dokážeš srovnat, jaký je třeba benefit nebo možnosti toho rozdílu v okamžiku, kdy NLP je opravdu dělaný z očí do očí, nebo ta metoda je to školení nebo kurz je takhle praktikovaný a případný vlastně posunutí do toho
online prostředí, jestli se dá vlastně skloubit dohromady, aby ten výsledek, který ten člověk z toho má, tak jak já ho jsem ho třeba poznal, bude opravdu takhle dobrý, nebo není to to pravý ořechový, jak se na to díváš z tohohle pohledu? Já bych ti vlastně ještě poměrně nedávno asi tvrdila, že jsem přesvědčená o tom, že online to úplně nejde. Teď už o tom přesvědčená nejsem. Já myslím, že online to jde ve stejné kvalitě, pokud existuje důvěra mezi těmi dvěma stranami, které jsou na těch online pozicích, jakože samozřejmě ta důvěra se vytváří trošku hůř, když je to v tom online prostředí. Ale pokud tam ta důvěra je, tak to jde. A, takže pokud bych ti teď říkala, že bude lepší, když se budeme potkávat osobně, tak je to hlavně kvůli tomu, že pro mě je to pohodlnější. Jasně, určitě víš, proč jsem ti tuhle otázku dal, protože v podstatě o možnosti těch online prezentací jsme se bavili už v době, jak já říkám, to je první covidové, a pořád jsme se nikam nepohli. V pauze nebyl čas a vlastně až teďka nějakým způsobem se to rozjela velice dobře a myslím si, že tohle jsem chtěl slyšet, tu odpověď, že i já jsem něco změnil pro tebe, že jsem tě dokázal přesvědčit, že i ten online kontakt má smysl, když to dnes bohužel nejde jinak. Ono možná to není úplně jenom o tom, že to nejde jinak. Možná, že to je ta výzva, nebo to, co nám tohle období přináší, že si třeba i uvědomíme, že spousta těch věcí, které jsme zvyklí dělat jenom osobně, tak se dají udělat i online. Může to být efektivnější, jsou určitě kontexty, situace, ve kterých ta online verze, třeba při nějaké práci ve firmách, nebo když jsou lidi jako daleko a tak, tak může být zajímavá, užitečná i mimo období covidu. Doufujeme, že jednou skončí, ale věřím tomu, že ty zkušenosti, které teď jako nabíráme v rámci, myslím jako tím sebe a všechny ostatní, kteří začali prostě se seznamovat s tím online prostředí a pracovat v něm, takže nám budou k užitku, že prostě tohle je něco, co už jako zůstane, že nejenom ve vzdělávání, i jako určitě ve firmách si uvědomili jako ten efekt, který to má, to zrychlení nebo tu úsporu času, to, že si lidi začali pořádat meetingy online, se asi ukázalo taky jako vysoce efektivní, jo, z toho časového hlediska, s projetou naftou nebo benzínem. Takže já myslím, že tohle je ve více oblastech, ale já jsem spíš fakt jako byla přesvědčena o tom, že je to natolik osobní, protože vlastně v NLP mluvíme, ten člověk vlastně, který prochází tím procesem, tak jde docela do dost osobních věcí, až intimních věcí, někdy je to úplně nadřeň. A z toho důvodu já jsem byla přesvědčená o tom, že to úplně jako není možný. Ono je to pro toho lektora nebo kouče náročnější, protože v tom onlineu sledovat, je to hodně... Je tam potřeba hodně sledovat reakce těla, protože, jak víme, tak většina té komunikace prochází nebo se projevuje neverbálním způsobem, takže v tom online prostředí je to náročnější, ale pokud... Ale jde to, tak pokud. Jako vždycky se tam může najít nějaký ale, proč by to nešlo. Ale spíš je to o tom, že je to pro toho kouče nebo lektora náročnější, že je to, že je potřeba si na to zvyknout, naučit se to, a taky naučit se právě pracovat v tom technickém zázemí, protože to je třeba něco, s čím já ještě nejsem určitě úplně sehraná, jo, že bych automaticky, tak jak když řídím auto, tak už to dělám automaticky, nepřemýšlím o tom, jak se, kde se řadí a co mám zařadit. Já jezdím automatem teď, ale tak prostě u toho online jako
musím pracovat s tím, že hlídat si to, aby byl zaplej zvuk a aby byla dobře nastavená kamera a něco všechno. Takže tady těch věcí je tam pořád hodně. Ale když se s tím člověk naučí pracovat a že já se s tím naučím pracovat tak, abych si to zautomatizovala, tak jako tu jízdu autem, tak věřím tomu, že i když nebude covidová doba, tak tyhle zkušenosti využiju a v nějaké online formě určitě to vzdělávání bude probíhat. Ještě určitě by naše posluchače, pokud nějaký máme a pokud nějaký budeme mít, zajímalo, kde vlastně sídlíš, jak tě můžou kontaktovat, co všechno jim vlastně to už nějak popsala, ale třeba na co bys dala důraz, co by pro ně mohlo být tím hlavním přínosem a benefitem, proč se NLP věnovat. Já to vím už teda téměř, ale opravdu ono to trvá dlouho, než člověk to nějak, jak říká Eliška, ono to plyne a člověk to vstřebá a to, co se stane před měsícem, tak za dva měsíce se vyvine tak do úplně něčeho jiného, že je to pro mě to byla hrozně zvláštní zkušenost. Můžu teda podotknout, že vedlejším efektem bylo taková hodně zvláštní věc, kdy jsem se trošičku hodně vyrovnal s démonem alkoholu. Prostě mě to nějak přestalo bavit. Což není lehký takhle tady přiznat, ale můžu to říct, že to tak je. A to byl vedlejší benefit, který mi plno dalším dal prostě úplně jiný pohled na svět. I třeba to, že jsem začal najednou cvičit a začal jsem se trošku věnovat nejenom práci, ale i koníčkům. A myslím si, že tenhle ten efekt může mít NLP pro v podstatě každýho, kdo nějak se tomu začne věnovat nebo vyzkouší tuhleto metodu, ponosí se do toho. Já bych tomu podotkla jednu hodně důležitou věc. Ty jsi s tím pracoval docela intenzivně. A díky tomu se ti ty výsledky dostavily, teď to říkám trošku, jako kdyby se dostavily od někud jako z externího prostředí, ale ty jsi je jako odedřel, když to řeknu takhle. Takže ano, může, pokud s tím člověk pracuje. A každý to máme trošku jinak. Každý jsme trošku jinak zasekanej. To znamená, když to řeknu takhle, není to prostě nějaký všelek, nějaká zázračná věc, ale vždycky to chce, aby ten člověk, který chce něco změnit, tak aby opravdu se do toho ponořil a opravdu, řekněme, věřil tomu, co ty mu říkáš a říkáš, že by to takhle mohlo fungovat. Mm-hmm. Já ho nechám to taky prožít, takže právě, že ty kurzy jsou tak spojený, když teď mluvím o kurzech, ne o koučování, protože to je taková spíš jako podružná věc pro mě, ale tak je tam vždycky ten prvek toho, že mluvím o tom, jak věci fungují a proč tak fungují, ale zároveň si ten student, řekněme, si to prožije. Má ten prožitek a má to uvědomění. Protože bez toho uvědomění to úplně jako není ono. To je tak, jak když si přečteš knížku. No, tak je tam spousta chytrých věcí, ale prostě dokud neuděláš ten krok a nezačneš ty věci dělat, když teda ještě pominu to, že mnohdy jsou ty informace psané jenom z úrovně chování, jakože jdi a dělej tohle, ale není tam napsaný, jak máš být vnitřně nastavený, aby ten efekt byl takový, jaký má být. Takže se v tom ztrácím teď. Takže ten prožitek je právě takový ten spouštěč toho, že člověk se rozhodne, že tomu bude nebo nebude věřit. Jo? A že na tom bude nebo nebude pracovat. No a potom je tam ale spousta jako jiných aspektů, které můžou zabránit tomu na sobě pracovat. A to může být jako strach. To je hodně častá příčina. Někdy se fakt jako musí počkat, až přijde ta správná chvilka, kdy se na to člověk fakt cítí, jo? Že prostě je zralej a je ochotný do toho jít. A jsou lidi, kteří si toho nesou hodně
kteří jsou, si uvědomují třeba i, že mají spoustu přesvědčení, která je omezuje, který jim brání v tom žít nějaký svobodný a příjemný život, ale bojí se do těch přesvědčení teď hrábnout. Takže buď to zkusí a prostě pomaločku to začneme rozkrývat a pomaločku s tím začneme pracovat, anebo to odloží. A to je právě na, to záleží na míře jejich odvahy, kterou v tu chvíli mají. A důvěry, kterou mají potom ve mně nebo v toho daného lektora, ke kterému chodí. To tam je hrozně podstatné. No, já si myslím, že právě mně se s tím podařilo nějak pracovat díky tomu, že jsem tě znal dlouho a opravdu tu důvěru jsem měl, i když já věřím teda každému, jo, ale je právě třeba tady ta důvěra nějaká překážka, nebo je možný tu důvěru nějakým způsobem postupně vybudovat tak, aby ten člověk, který by měl zájem na sobě nějak pracovat, se dokázal vlastně opravdu úplně otevřít, uvolnit a dát do toho prostě opravdu nejenom mozek, ale i to srdce. A stalo se ti třeba, že prostě někoho lidí přestože chtěli, tak nedokázali s tím NLP pracovat, nebo respektive nemělo to u nich ten, řekněme, kýžený efekt a výsledek? Stalo, ale spíš to bylo o tom, že ten proces byl pomalejší, nebo je pomalejší. Ne, že by to úplně nemělo efekt, to se mi jako nestalo. Ale tam to nebylo způsobené jako důvěrou, to bych úplně s tím nespojovala, spíš to bylo způsobené tím, že potřebovali prostě jiný tempo. Mm-hmm. Potřebovali, bylo to pro ně příliš třeba bolestivý nebo příliš náročný, takže prostě si jeli ve svém pomalejším tempu, takže pracují dál a jsme v kontaktu. Úplně se mi nestalo, že bych měla někoho třeba v kurzu, kdo by neměl efekt, protože by tam nebyla důvěra, to by totiž nebylo v tom kurzu. To vlastně většinou dělám, a to možná není úplně jako pravidlo, že takhle by to fungovalo, ale já to dělám tak, že se ráda s těma lidma předtím, než jdou do kurzu, minimálně si telefonujeme, nějaký takový jako delší hovor, ale ideálně se s nima potkám. Abychom se i tak jako vzájemně oťukali a očuchali a aby on věděl, že já jsem ten člověk, který mu sedí. Protože je spousta lektorů NLP na světě a jsou i různé školy, a ta naše škola je taková jako specifická právě určitou takovou mírou laskavosti a takové jako, takového hodně tolerantního přístupu, ale jsou třeba školy, které jsou víc zaměřeny jako na biznis a na takový ten jako drive a ty výsledky a pojďme chodit po tom žhavým uhlí a tak. A aniž bych teď měla jako nějak tendenci to odsuzovat, je to prostě jiná cesta a tahle cesta si najde svoje studenty, kterým by se zase třeba nelíbilo u mě. Mm-hmm. Takže ono je to... Je dobrý si tu důvěru vlastně prověřit i tady na tom, jako jestli si sedíme, jestli prostě k sobě budeme ladit. A pokud tam je pokud to rezonuje, pokud je to v tomhle směru v pořádku a je tam ten prostor pro budování důvěry, tak potom už je to vlastně rychlovka, protože ono už během těch prvních prožitků, které přichází s těmi technikami, je to tak silný a je to něco, co většinou jako fakt ti lidi do té doby vůbec nezažili. Takový vhled sama do sebe a tím, že to prožíváme spolu, tak v tu chvíli vlastně ta důvěra tam přichází, protože já jim poskytuju to bezpečné prostředí, ve kterém oni se můžou otevřít a ve kterém si ten prožitek můžou dovolit. No to můžu potvrdit, protože tak silný zážitky jsem, a to už jsou teda hodně staré, už mě bude 58, ale opravdu snad málo kdy v životě jsem zažil něco tak intenzivního, co vlastně s tebou, jo, v tomhletom směru. A mohla bys představit vlastně, kde sídlíš, kde tě můžou potenciální zájemci kontaktovat, kde, jakým způsobem jim můžeš třeba víc představit to, co jim můžeš nabídnout, nebo kam se na tebe mají obrátit třeba s tím, když budou mít nějaký problém a budou si myslet, že jsi schopná jim vlastně ho pomoct vyřešit? Tak mám samozřejmě web,
Ten web je NLP Centrum Olomouc s pomlčkama, takže NLP pomlčka Centrum pomlčka Olomouc. To je trošku dlouhý, ale zase to dává smysl, protože je to jediné místo v Olomouci, pokud vím, kde se studuje NLP. V Chválkovicích, v Olomouci v Chválkovicích mám centrum, kde máme vlastně učebny, kde probíhají kurzy, pokud teda se dá a pokud je povoleno pořádat kurzy, tak tam probíhají a je to na adrese Bratří Wolfů 3. Pocitově jsou to spíš Bělidla, ale podle mapy jsou to Chválkovice, Olomouci. No a pak samozřejmě mě najdou na Facebooku, na LinkedInu pod jménem anebo pod značkou firmy NLP Centrum Olomouc. No, já nevím, myslím, že je čas, aby jsme zase trošičku popojili s tím vínem. Jakože málo pít. Můžeš si i zakousnout kousek síru, protože sír, reklamička Lerdamer, opravdu dobrý, k vínu patří. Zlatá Francie z rugby. No, já nevím, mně už došly totiž otázky. Já jsem ze sebe vypotil všechno, na co jsem si vzpomněl. Je ještě něco dalšího, co bys chtěla vlastně jako prezentovat a nebo chodit s těm lidem, kteří nás budou možná poslouchat? Já myslím, že NLP je jako tak široký téma, že pokud to vnímáš jako vhodný, tak já můžu třeba říct takový jako hlavní témata, kterým se vlastně zabývá, nebo s čím vlastně může pomoct, protože jsem zmiňovala to, že je to vlastně takové jako studium těch vnitřních procesů, těch vzorců myšlení, vzorců chování, který máme nastavený. Je to hodně o přesvědčeních, které máme a spoustu těchto věcí si neseme už od dětství. A po generace s láskou je rodiče předávají svým dětem třeba nějaké přesvědčení, které je potom můžou v životě omezovat. A nemyslím jako v negativním úmyslu, ale prostě to tak funguje. Ať už je to tím, jak jsme si to v tom období dítěte přebrali, anebo prostě, že existují nějaké fráze, které když slyšíme příliš často, tak jim začneme věřit. A tak s tím vlastně hodně pracujeme. A to zrovna s těmi přesvědčeními je to takový, že to je věc, která trápí většinu lidí, aniž by si to uvědomovala. Jsou přesvědčení třeba o nějaké vlastní neschopnosti, nebo jsou přesvědčení o tom, že nemůžou být nikdy jako úspěšní, nebo že si nemůžou najít pořádného partnera, který by je toleroval a respektoval a se kterým by měli harmonický vztah, nebo že nejsou dost dobří na to, aby byli schopni vychovat děti, nebo že nejsou dost dobří na to, aby založili svoji vlastní firmu, nebo aby byli na nějaké vysoké pozici, třeba v nějaké firmě jako zaměstnanci, nebo jako, že by se stali majitelem firmy, nebo aby vůbec jako třeba využili svůj koníček, nebo něco, co je baví, co je naplňuje a začali se tím tomu věnovat naplno. A tak. Takže jako je strašně moc přesvědčení, který si takhle lidi nesou do života, podle kterých žijou. A už z toho principu, že je to přesvědčení, jsou o tom přesvědčení, ale vlastně se tím jako hodně omezují. Takže když se potom někomu podaří si uvědomit, co to je, o čem je přesvědčený, co způsobuje tu jeho nějakým způsobem neúspěšnou životní strategii, tak s tím může začít pracovat. Takže to je takové jedno velké téma, které už je jako dost takový vyšší level, ale řekla bych, že je takový hodně podstatný a týká se jako fakt všech. No a takovým základním nosným tématem NLP je komunikace. Komunikace v takovém jako vyšším levelu, protože často, když je řeč o tom, že si koupíme třeba knížku o komunikaci nebo půjdeme na nějaký workshop o komunikaci, tak je to trošku o tom významu, o tom, jaký používáme slova. A v NLP se komunikace probírá
trošku jako hlouběji. Je to o porozumění, o vytvoření té relace důvěry a o tom, o té schopnosti, ne o schopnosti říct ti něco tak, aby ty mě rozuměl, to samozřejmě taky, to je jako určitě podstatný, ale navázat s tebou kontakt. Totiž my jako nejsme zvyklí být v tom kontaktu. Myslím teď obecně jako lidi. Vlastně to znamená v podstatě, je to i o tom, že když komunikuju, tak díky NLP jsem schopný se naladit na společnou vlnu a pak vlastně ta komunikace je výrazně lepší. Je to příjemnější, efektivnější, kvalitnější a jako na úplně jiné úrovni. Vlastně, když by spolu lidi komunikovali jenom tímhle způsobem, tak bychom se tady měli tak nějak podstatně lépe, protože by byl taky laskavější ten svět. Jo, je to o tom propojení se vzájemnému a o nějaké takové jako harmonii ve vztazích. To znamená, komunikace je velký téma, mezilidský vztahy obecně jsou velký téma, ať už partnerský, nebo rodičovský třeba. A, nebo pracovní. Pracovní, v přátelství. A jeden hodně důležitý vztah, a to je sám vůči sobě. Naučit se jakoby poznat tu svoji vlastní hodnotu a z toho se potom odvíjí jako spousta dalších věcí. Zase tady o tom asi nemá smysl úplně jako hodinu povídat, ale vztah vůči jasně, sobě, to je věc třeba, kterou jsem osobně poznal. Takže no, zase jsem ti do toho skočil, ale musel jsem, jo, protože tohle pro mě bylo, jak říkáš, bolestný téma, ale o to, já nevím, přednostnější. Mm-hmm. Já jsem teďka daleko spokojnější a v pohodě, než jsem byl předtím. Tam je ještě ten následný efekt. Jestli, když jsi na té osobní úrovni a povídáš o tom svém vlastním zážitku, jestli to tak jako i cítíš, že ve chvíli, kdy je člověk takhle vyrovnaný sám se sebou a spokojený, když jsme to teď hodně zgeneralizovali, tak jestli cítíš i to, že na tebe okolí tvoje reaguje jinak? Každopádně. Protože ten efekt vlastně, který vytváří, ano, je tím, jak přesně, je to přesně ten ta obrácená strana opravdu je cítit a je to věc, která, nebudu mluvit o tom, co jsem s tím všechno zažil. Další velký téma, který v NLP máme, je téma, který se zabývá schopností nastavit si cíle a výsledky, které chceme dosáhnout. Vlastně máme metodiky, máme techniky, které potom k tomu pomáhají, jak si vytvořit tu svoji životní strategii, která vede k tomu, ne úplně ve smyslu jako cílu, jako přání, ale ve smyslu těch výsledků, které očekáváme, že přijdou. Takže my se můžeme celý život pachtit za něčím a potom přijdeme do kurzu NLP, nebo začneme studovat NLP. A já zase jako nechci úplně tvrdit, že je to jediná cesta. Jo. Těch cest samozřejmě určitě bude víc, ale já jsem jasně se vydala touhle a ta mi funguje, takže s tou pracuju. A pak zjistíme, že vlastně to, za čím se celý život pachtíme, vůbec jako není to, co sami chceme. Protože naplňujeme třeba očekávání někoho jiného. Nebo my si myslíme, že je to očekávání někoho jiného. A nebo naplňujeme jenom takové jako společenské očekávání. Hele, máma je doktor, táta je doktor, babička byla doktor. Co jiného, než být doktor? A je to daný. Jasně, já jsem to třeba poznal i z toho takového pohledu přátelé, kamarádi a podobně, kdy jsem si myslel, jako, že mám pár kamarádů, pár přátel a pak jsem najednou zjistil, že je všechno jinak. Znamená to, že jsi byl překvapený, kolik jich má? Ano. A bylo to teda, protože do té doby jsem to vlastně nevnímal. Bral jsem to jenom tak jakoby okrajově, že jo, kámoši, zdár. A pak jsem zjistil, že to je vlastně můj špatný pohled na ně. Protože jsem si myslel, že opravdu nejsou až tak moc.
A zjistil jsem, že byli daleko víc. A o to víc třeba teďka si toho dokážu vážit, protože opravdu mi to otevřelo oči do trošku jiného, trošku, to je hodně. Jiná hloubka těch vztahů. Ano. Jo, to je právě strašně krásný, když tohleto člověk jako uvolní. Když si to připustí a hrozně moc to souvisí s tím vnímáním sebe sama, že si umožní to, že je to možný. Já, když jsem, jestli, nevím, jestli je to jako zajímavý úplně ta moje zkušenost, ale to je vlastně jako jedna z takových věcí, který jsem si, za který jsem byla strašně překvapená ze začátku, když jsem začala s NLP. Já jsem vlastně měla, z toho jsem úplně překvapená nebyla, ale dost jako takovou nízkou sebehodnotu, tak jak jsem měla nastavenou. Já jsem si vlastně připadala, že nejsem úplně až tak jako zajímavá, až tak, že bych třeba mohla být někomu užitečná. Jsem tak v podstatě byla vychovaná, že bych si neměla moc vyskakovat, že bych si měla tak nějak zařadit spíš a dělat, že jsem stejná, protože nejsem tak dobrá, abych mohla v něčem vyniknout, tak radši budu stejná, abych se prostě držela v nějakém životním komfortu, řekněme. No prostě takový nějaký stádo asi, jako něco v tom smyslu. Takže mě to vlastně trvalo docela dlouho, než jsem si připustila, že jsem natolik dobrá, aby mě mohli mít lidi rádi. Nebo aby si mě mohli vážit dokonce. Já jsem tomu vlastně hrozně dlouho jako nemohla uvěřit, že za to stojím. Což teď jako po tolika letech, když se k tomu vracím, tak působí až jako absurdně. Ale takhle to má skutečně spousta lidí a já jsem to tak měla do jisté míry. Tak, to má v podstatě taky. Částečně jiným způsobem, ale hodně podobně. Nějaká taková určitá míra sebemrskačství se prostě standardně zaprogramovává do české výchovy. A nejenom do české asi. Že vlastně bychom sami sebe měli tak trošku trápit. Pokud něco neuděláme úplně dokonale, nebo prostě podle receptu někoho jiného, nebo podle očekávání někoho jiného, nebo společnosti. Potom jsme divní a potom bychom se za to měli ideálně potrestat. Tak to mně přijde, že je taková jako takový model, který se hodně opakuje. Když jsem to teď teda jako hodně zjednodušila. Jasně. Člověče. Máme za sebou hodinku. Ne. No jo, pravda. S tebou ten čas utíká, až to pěkný není a klopotá. Já vím, že bychom to mohli protáhnout. Já bych byl velice rád, ale vím, že máš taky nějaké povinnosti doma. Takže asi myslím si, že dnes snad bylo řečeno na úvod všechno a že tu každopádně tu nejsi naposledy, protože takového hosta tady vždycky rád uvítám a myslím si, že budeme si mít my dva co hodit a myslím, že budeš mít co hodit i lidem, kteří nás poslouchají, kterých dnes bylo málo, ale příště jich bude. No, tyjo. Nemám na ruce tisícovku, to znamená tisíckrát víc. Chtěl bych ti moc poděkovat za to, že jsi udělala čas i tady v té fofra době, kdy se nestíhá. No a nějaký slovo na závěr pro naše věrné diváky? Nejdřív slovo pro tebe, jestli můžu. Já moc děkuju za pozvání a vážím si toho, že jsem mohla být takovým otvíráčkem, takovým úvodním hostem. A vlastně se z toho těším, protože jsem nikdy nedělala žádný rozhovor, tak je to pro mě, máme první přípitek, první díl pořadu, můj první rozhovor v životě v takovéhle formě, takže děkuju. A jsem i ráda, jsem chtěla poděkovat za tu zkušenost, kterou spolu máme, to, že jsi mi dal tu důvěru a že jsme spolu mohli pracovat a zároveň, tak ty jsi zmínil ten přínos, který jsem měla já pro tebe, tak ty máš pro mě neustále jako velký přínos v rámci toho technického zázemí mých online kurzů. To jsou brnkačky pro mě. Protože to jsou brnkačky, ale kdybych tě neměla, tak bych byla na začátku už dlouho, takže za to díky. Pokud bude někdo, kdo se třeba bude dívat později, nebo koho ještě, kdo se dívá teď a napadne ho nějaký dotaz, tak milá ráda odpovím. No a já teda děkuju za to, že jste si udělali čas a že jste koukali na náš rozhovor a poslouchali a
Pevně doufám, že jsem řekla aspoň to nejzákladnější a nejpodstatnější, protože mi ta hodinka fakt utekla. Skoro si mi ani nechce věřit, jestli to nemáš nastavený špatně. No fakt ne, ale jak říkám, určitě tady nejseš naposledy, i když seš tady poprvé a jako opravdu první host. A kontakt máte na obrazovce, webovou stránku, kam se můžete na NLP Centrum Olomouc obrátit. Nemusíte se opravdu bát zeptat se na cokoliv, protože dostanete opravdu odpověď na všechno, co je možný, není možný a s čím vám může Eliška pomoct. Takže ještě jednou díky a takže na závěr si dáme ještě poslední předpítek a nevím, na co bychom si předpili. Aby se tvému pořadu dařilo. Tak děkuju a aby se dařilo tobě. Děkuju. Mně bude, jasně. Tak na zdraví. Na zdraví. A vám, přátelé, ať se dařilo taky a sledujete nás i v dalších dílech, protože nebude to jenom o takových, řekněme, vážných tématech nebo o věcech, které vám můžou pomoct. Bude to taky o úplné srandě. Chystáme nějaký, to vlastně nesmím ještě prozradit, co chystáme, ale bude tam i punk, bude tam blues, bude tam reggae, bude tam jeden z mých top přátel, Radim Koziel, který vám zase pomůže s tím, jak úplně nezbankrotovat a nenechat se odčesat o peníze. A můžete se těšit opravdu na hodně, hodně dalších hostů. Takže pro dnešek se s váma loučím, snad se vám ten náš, no to je vlastně není první díl, to je nultý díl, to je pilot. Pilot z Marsu. Takže příště u vína s někým jiným. Sledujte nás. A pěkný večer. Naschledanou.